Vítám vás zpátky u druhé části druhého dílu. Posledně jsem se zasekl na střelbě, teď jsem konečně po dlouhých soubojích, trvalo mi to skoro hodinu, konečně dodělal střelbu. Už tam jakože stačí poladit jenom nějaký detaily, ale v podstatě to funguje, takže se na to podíváme. No. Takže máme panáčka, co chodí, je teda trochu od minule vystínovaný a střílí na všechny strany jakousi záhadnou kuličku. Nebo co to je? Je to ta střela, co jsme si minule vytvořili. Má teda jenom 10 nábojů. To možná ještě trochu změním, teďka mačkám a už se teda nestřílí. Takže jo, a jak jste si určitě, nevím, jestli jste si všimli, já jsem si toho všimnul teda až dost pozdě, nevím čím to je, ale všechny ty kameny se mi najednou posunuly v okus do strany, což mě teda pěkně naštvalo. Takže cílem tohohle dílu bych, no tohohle dílu, spíš druhé části druhého dílu, bych rád předělal teda naší místnost. A to tak, že hodně. Takže já si vytvořím úplně nový kámen. No kámen, uvidíte. Bude to spíš taková, budeme tomu nazývat zábrana prostě. Bude to mít 32 na 32 pixelů, ano. A pak uděláme vlastně třeba jenom takový červený čtverec, takhle. Říkám červený čtverec, tak. To bude naše zábrana. A takhle smažu všechny ty kameny. Takhle. A dám tam tu zábranu. Protože to ohraničení těma kamerama se mi vůbec tak nějak jako nelíbilo. A tohle to je. Bude hezčí, jo, ještě vlastně si musím vytvořit teda objekt zábrana. Uděláme ho solidní, aby skrz ní se nešlo teleportovat. A zapomněl jsem mu dát obrázek, takže mu dám obrázek. A tady k hráčovi dáme, že když do něj narazí, tak se zastaví. Takto. A ještě ho přejmenujem. Je to zábrana 01. Tak a teďka již tady jsem si naklikal nějakou. Co to je? To je ta střela. Když ta už mě dneska tak štve. A teď si tam budu moc přidat ty zábrany, takže já si to tady dám takhle přes celý okno. A proč to nefunguje? To je otázka. Tak, už to funguje. Takže, no. Takhle to tam dám. Takhle. A konečně jsem si přečetl, jak se přidává jenom tahem myší. No, to zatím nechám. Takže takhle to v obědu. Tady to smažu a to je naše neviditelná zábrana. Ano, smaž je. Která zatím je viditelná. To si hned ukážem. Takže teďka tady mám zábranu. A když tady tím, jo, teď tím procházet, takhle mám zábranu. Teďka je vidět, což se mi teda vůbec nelíbí, nějaký červený pruh tam mít. Není to nic hezkýho, takže tadyhle si dáme zábrana. A teda tak to si asi nedáme. Ve starým verzi GameMakeru to vždycky bylo. Čekat, stejně jsem na špatném objektu, tady zabrana, jo, tady visible, já jsem to přehlíd. A teďka, když to tady vlastně vidíme, tak pak v té hře, jak si hned to ukážem, to vidět už není takhle. Je to takový zvláštní, teď tam vůbec nic není, ale tak, to je, aby jsme nemohli utíct. Tak já si myslím, že jako druhá část by tohle mohlo stačit, když jsem to rozdělil na dvě části.
Takže já se s váma loučím, jsem tak na stole.